Haló lidi, vítám vás do 27 našeho již dalšího dílu ze hry Skyrim, budeme pokračovat tam, kde jsme skončili, a to je v Isgramorově hrobce. Teď pár dní nebyl Skyrim, omlouvám se, jeden kamarád mi říkal, že bych měl zpomalit. Teď pár dní nebyl Skyrim, protože jsem byl jaksi taksi trošku nemocný a nevím, jestli by to za nic stálo, kdyby... Strašně, já vás vítám v dalšího dílu Skyrimu, jo? Pořád jsem ještě trochu nachlazený, ale to nevadí. Jo, tohle jsme už v minulém díle četli. Tak. Super. Šoupneme se tohle, čurknem tohle, tohle, tohle. Tak jo. No ne. Hezky potichu. Lukostřelba, wow. Nový level, super. No, rozhodně si slyšíme zdraví. No. No. A popravdě, já by sem... Ne, tohle nechci. Já bych... Neříkám, že tohle nechci, já bych popravdě... Ne, tak. Já bych popravdě chtěl... Buď tohle, jo, dáme si tohle. To je zase, že působíme mnohem větší poškození lukama, což se vždycky bude hodit, že jo? Ne, už, jo, tady už ty duchové budou. Okej, jo. A! Jitřího, síla jitřího střína uniknete! O, to bylo profesionální triky. Dobře. No nic. Jednak začala škola. Už asi 3 týdny, ale nevadí. Tak jo. Družinko vnouka. To je jedno. Já potřebuji mluvit s Korlakem, ne s Farkasem. Farkas je pořád živej. Ale jo. No, tak jako. Škola začala. Ach jo, kecám kraviny, omlouvám se. Asi jsem vyšel ze cviku. Zvrláček. No nic. Zatím se mi ve škole daří. Není to zase tak zlý. No, já. F5. Si pojď, ne? Pojď si. No jo, prosím tě. Co to bylo? Ona bouchla? Viděli jste to? Výborně. Kucí a holky. Teda, to nebylo na vás. Konečně zase. Skyrim. Co to? Vidíte to? Oni se jim volí jednou ranou. A to jsem měl skoro plný život. To člověk prostě nepochopí. Já nevím, jestli to je nějaký bájný lučišník nebo něco takového, jo, ale... Bacha, ještě... Co to? Dobré. F5 pro jistotu. Tak jdem. Jo, ty pavouci, jasně, co se děje, pavouci, ty plazivé potvory. Já se napiju. Jasně, že budu
Oh, měšec. Výbordelně. No, jenom pár obrovských pavouků, ale aby tě nemělo nějak rozhodit. Oh, profesionálně. A ten velký tady bastard nás minule zabil, pokud se nepletu. Ten se teď tady spustí? Ne, ještě ne. Ještě pořád ne? Aha, ten bude. Se spustí až tady. Jednak, pokud někdo hrajete League of Legends, jako já, tak si mě můžete přidat, normálně nick je 27, moc to neumím teda, pokud si budete zahrát někdy. No, pochybuji, že se mě jedu přidat, ale nevadí. Jednak, už jsem se fakt těšil na nahrávání, tak F5, já vím, že to teď pořád ukládám, ale jistota je jistota. Tady? Tady někde páčka? Tady. Řetěz. Tady jsou zase družinkovo duchové. O, sokra! Ne, tady jsem umřel. Blbost, jasně. Sorry. Elo. Velina rána. Co to má dělat? Ah, tamhle. Haši. Super, tak se to dělá. Tak. Výborně. Výborně, líbí to už snad ani nešlo Draugr. Tady byli Draugíři, jo? Hm. S Draugrama... omlouvám se. Jsem říkal, že jsem stále trochu nachlazen. Draugrové jsou nepřátelé, se kterými opravdu si rád zabojují, nejsou nějak těžký, nějak slabý. Tak akorát osoka. Moje jitřní ostří je silnější než tvůj meč, trapnej. Já bojuju ve jménu svojí bohyně, nevím jak se jmenuje. Lektvary, onem. Tak. Elo. Elo, kde se flákáš? Musel jsem je všechny pobít sám. Já? Sorry no, ale tak jako... Víš, že jsi někde flákala? Tak co jsem měl asi jako dělat? Aha, super, co se jako má stát? No, výborně. Co se... Ší, kde to zase jsme? Aha, super. Halo? Aha, a jalo, do nich! To jsou čítři. Já si jich teda bojím, Aelo, ty bys měla taky. Otevři. Nevím, co to tam je, ale tam máme dojít. Vidíte to? Vidíte to? Ach jo. Ach jo. To nechci slavý lektor. Mám jenom dva? Kolik je tady ale nepřátel? Aelo! Ty se zase flákáš! Tady! Pomoc! Ježiši! Aelo! Bože! No, fakt dík, Aelo. Tyjo. To je super. Ježiši. Pšš.
vím, že za Korlaka. Šuhni. Ajo! Super. Co to zase kvůli tobě pokoníme? Tak si mě fakt nepřej. A o co se asi snažím? Ježiši! Ach jo. Fakt úplně úža. Ježiši, já si tě... Klid, Ajo. Klid. Jo, vždyť jsem opatrnej. Uji, no super, už vás ví. Fakt dík. A jelo za mě sneje. To jsem jí málem zabil. Ach jo. Já se vás bojím. Musím jít pomalu. Sakra! Vidíte to? Vidíte to? Tohle prostě nejde, to jsou zase faily. Jo. Vidíte to? Tohle prostě není možný. Ach jo. Ty jsi tak blbá, Elo. Prostě stokej mě k ním. Ty jsi tak blbá. Úplně blbá. A nedělej, že nejsi, protože já to o tobě vím. The enemy killing spree. Dobrý, až přes tebe neprojdou. Oh, bože. Tak pojď, ne? Super. F5, tak. Zbývá jenom jeden duch. Ježiš. Vydatný lektvar léčení. No, jo, jo. Zdar. A jelo. Hele. Hele. Já jsem se bral nějaký luk, super. Zbraně tady. Tady máš. Schovej si ho a prodej. Tak jo. Tak pojď ty poslední. Jeden. No, pro jistotu F5. Člověk by neví, jak bude silný, že jo. Jo! Jo! Super! Tak, výborně, a sem už máme jít. Takže F5 pro jistotu. Korlaku! Korlak! Of course, my fellow harbingers and I have been warming ourselves here, trying to evade Hirsi. Super! You see only me because your heart knows what they mean. The companion's leader. I wager old Vignar can see half a dozen of my predecessors. And I see them all. The ones in Sovngarde, the ones trapped with me in Hirsi's realm. Who's the? And they all see you. Yeah. You brought honor to the name of the companions.
We won't soon forget it. Jo, super. Did he now? I can only hope. You still have the witch's heads. Excellent. Throw one of them into the fire. It will release their magic. For me, at least. To si teda pěkně ošklivě na ostatní, ale okej. Greetings, shield brother. No, super. F5. Ty nebudeš těžkej. Dobře. Greetings, shield brother. And so slain the beast inside of me. I thank you for this gift. The other harbingers remain trapped by Hirsa. Perhaps from Sovngarde, the heroes of old can join me in their rescue. The harrowing of the Harbingers. It would be a battle of such triumph. And perhaps someday you'll join us in that battle. But for today, return to your rest. Triumph in your victory. Já tě tak rád vidím. OK, budu je vést k další slávě. Neboj se. Tak jdu jen na chvilku. Did I hear right? Did he say you were to lead the companions? Samozřejmě. I'm just surprised. But your strength and honor are apparent to all. No, tak vidíš. And it's my honor to be first to address you as harbinger. Jo. Let's go tell the others. Super. Jo. Tak konečně se mi splnily mé sny. Právě jsem oficiálně... Právě jsem se oficiálně stal zvěstovatelem družinníků. Haha. Kam máme jít? Do you have guidance for me, Harp? I've heard you may act... I'll be honest, I wouldn't have... No super. But that may just be because I remember when you were just a whelp who was begging to join. Já už kemralo. Let's not waste any time. Tak, výborně. Ahoj, halo. Super. No, můžeš mi vycvičit lukostřel, ne? Děkuju. Tak, výborně. Tak, odejít. Něco... Chtěl bych si z toho vyměnit pár věcí, výborně. Dej mi prosím tě tohle. Výborně, já taky tohle. Let's go. No jo, jak se odsaď dostaneme, to tě nenapadlo, vej, truhla. Škoda, že nejsem štít. Šupy nové boty, nechci už nové boty, taky nechci. Tak, zatáhnem zamadlo a prčíme, no. Co zvěstovatel družiníků, uhu. Zvěstovatel družiníků, uhu. Super. Tak jako, já jsem teda happy. Fakt jsem happy. Je to pro mě obrovská čest stát se zvěstovatelem družinníku. May the gods watch over your battles, friend. Ježiši, ne. Slyšel velkas. If you had told me a few months ago that some outsider I had never heard of would lead the companions. Hele, já jsem drako rozhodný. But I've seen what you can do and heard of the love that God. Let's hope you can show that his heart was not deceived. Luck, my super. Ale já potřebuji něco zahodit. Takže... Woodhrad prodám, to je jasný. Nejsem tak blbý, abych neprodával Woodhrad. Zatím. Brk je... Korb... Proč se mám tam taky kraviny?
No tak, něco, co váží hodně. Že tohle všechno, to je strašně drahý. Vidíte to? No, tak vyhodím těch 6 železných, abych mohl běhat a zbytek prodám. Takže vzhůru do Voražova, prodávat. Že taky pak jeden kouzelný, teda. Jo, nezajímáš mě, děkuju. Takže já se mám vrátit teda, co mám udělat, znalosti předků. Aha, super, takže už nám. Jsi velitel družníku, já jsem velitel družníku, takže. No, tak jo, super, tak jsme velitelé družníku. Takže úplně Enio Nuno. Enio Nuno. Čau. Jo. To vůbec nepoužívám v boji, ty řevy. Fakt, dík, no. Tak jo. 10 hodin. Tak. 1, 2, 3. 5, 6. Ještě budu muset chvíli počkat. Tak, výborně. Zdravíčko. Thank you so much for taking. Oh, a bit of this, a bit of that. O, tak jako teda, no to si ti toho prodat nemůžu, ale okej. Něco přece. Já těch prodám něco. 371? Ještě víc. Ještě no, tak takhle. Ano, výborně. Safírový, no nic. Tak zase zatím čus. No tak jako super. Tak ještě. Ještě. Že je obchodník v Ledohradu. To vím. Co mágové z univerzity v Ledohradu načině sdílejí mezi sebou zbytky Skyrimu. Tento luxus nedopřál. Vají super, ale já nechci být mák. Tady je ten obchodník. Ne. A tady. Tady bude ten obchodník. Metešnictví, ano. Tak, nazdar. Co pak máš na prodej? Ty, moc toho tady jako nemáš. Za kolik bych ti mohl prodat ten Woodhrad? Co 600 pada. Je tvůj. Tak, výborně. Přesvědčování se zvyšuje, to mě těší. Tak, ještě ti můžu... Já vím, že asi... Jste na mě naštvaný, že prostě... že jsem prodal ten Woodhrad, ale takže jo, mě by k ničemu nebyl. Tak, 10 000, super. Tak, jo. Já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit. Rozhodně, pokud se vám video líbilo, tak dejte like, popřípadě nějaký ten dislike. A napište, proč dávat dislike samozřejmě. Pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, a pak. Už jsem říkal. To je jedno. Rozhodně, komentujte a odebírejte, proč odběratelé jsou fajn. No a já si myslím, že se s vámi v klidu můžu rozloučit. No takže, alou. Počkat, já si to uložím, takže. Takže, alou.